to fajn. Tak to tady, jo, jej, ty jo. První sračko braní. Natáčku. Podívej, ty vole, největší kaluš. Ty víš, proč jsi s boty nebyl. Jediná kaluš v lese, ty vole, a on se do ní převrátí. Já to dělal na schvál. No já vím. Víš, jak byste byli naseraný, kdybych ty jsi, jsi divočák právě. To máš rád se takhle rochnit v bahně. Kaja nám hnedko příjemnil úvod videa. Hele, už nějaký výjezd. To je pofr, to už je tady, jo, nějakej. Tady se to nikdy nedal. Nahoru, jo. Jo, tak budeme zkusit. Podíváme. Můžeme za Karlose. Dobrý, skoro. Koukneme na Járu. Já jsem si zase přemondil kameru na helmu. No, na těch prsou je to takový náročnější na to natáčení ostatních lidí. Tak když tak, pak napište, co se vám líbí víc. Jestli záběry takový lehký z té helmy. A nebo pak jenom zase zpátky na to, na hrudník. Benzín. Jaj, ty vole, stůj ty mrtko. To je kopec, kurva. Ty musím vypustit gumu. Bys nechtělo jet, ty vole. A hlavně, mi ten vlh tak nebrzdí tady vůbec. Jara vypustil gumu. Jaj. Dobrý, ty vole, konečně. Jak se říká, do třetice všeho dobrýho. No, tohle to na rozjezd je dobrý, no. To jsem zvědavý, co nás tady ještě dneska čeká. A, to vypadá dobře. To vypadá dobře, teď mu dej. Yes! Yes! Ty vole, až na špičku přijel. No ale na chcípáka jsem to vyjel. No a co? Ale vyjel, to je hlavní. Poprvé v životě. No tak vidíš. Bys to chtěl vyjet poprvé, vole, po zadním nebo co? Járo, výborný. To je krása, to je krása. No ty vole, to je sjezdík tady. Dobré. No, pěkně to dneska brzdí. To je sucho. Tak to tady pěkně. Ty vole, na to jaký jsem mrňou skurva, tak ty traverzy už začínají docela jít. Takže nedosáhnu na zem z té motorky, i když jí mám sníženou. Vole.
teraz fakt tak guma je dobrá. Šutrek pojebanej. Já fakt nic nevidím přes ty brýle, já jsem se sundat, ty vole. To je strašný. Potí se to jak svině. Prděle. To je takové šutrobraní. Vole. Cože? Tak ještě tomu dám jeden pokus. Teď jsem trošku vypustil gumu zadní. Ne kvůli tomu, aby to bralo, ale aby jsem líp došáhl na zem, ty vole. Jak se dostanu za ten strom, tak tomu dám ještě šanci, ale jak se za něj nedostanu, tak se na to asi dneska vyseru. Ještě nás toho čeká dost. Dáme se takový kopce jak prase 2, takový výjezdy. Tady je takový technicky slyšel. Asi krýjí s utrama. Přesně chytá do nohy. Jdi do prdele teda. Do levý půlky. Zase šel dolů. Ondy, ty vole, ty buď rád, že zůstal z doma. To... Ochu... To nevím. Ale mě by se tady natrápil s tím reklusem brutálně. Ty vole. Ty vole. Ale to musím dát, ty vole. Tak to byla pecka tohle. Pičo, to tady to je hodně nebezpečný. Jo, dobře. Ani nechtěl. Nebo chtěl, ale nečekal. Aj, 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 aj. Dobrý peklíčko tady, co? Ty vole, jsem se tam dostal dobře jako za ten strom až, ty vole. Já ne, ty, já jsem to vyjel až k té skalce nahoru. Ty vole, tak jsme to nakonec já rozdolali. To bylo dobrý, mám z toho radost. Pak to je brutální hard. Ty vole, Máro, ty s náma sem pojedeš.
ty krávo, tak už si začni teďko masírovat ruce, ty vole. Protože to je fakt mazec. Se nevěděl, kávo, že máš ty vole na takovýhle pekla, vole. Běžně vyjíždím tohle. Nás vzal na takový, ty vole. Tady vede trasa kolem, tak... Na takový kanóny, ty vole. Tak co, Jari, jdem na to? Za stromem jár, pojď. Pičo. To je kopec. Písek. Ty vole. To se dobře kousla, ty jo. Kdybych ji trefil tady, tak by to třeba jel. Já už můžu jít domů, ty vole. Já už můžu jít domů. Kurva fix. Ježiš, to bolí. Ty vole, tam ani nedojdu. Za nima sjedu se podívat. Ty vole. To je kopec. Jako král. Ty vole, takhle se vypeklit. V neděli. Ještě, že je zítra svátek, ty vole.
Hoši, byl jsem tam. Já mám si tady sjet k tej drážce, no ty vole, to ne asi. Já to nevidím moc, ty vole, ani odsaď, no jistá jo. Jej, škoda. Kdyby nechcíplá, vole, tak jsi tam byl. Jo, ty vole, se bojil, že se vrátil. Paráda. Daj mu, Jari, daj mu. Ty vole. No, ono to tam je nekonečný. Co jsi říkal, že nemůžeš s kým, že nemůžeš jezdit? S normálníma lidma, jezdím s dementama, protože si musím dát prášky na hlavu. Protože on si dal do kamery, vyndal si vybitou baterku a zase jsem dal zpátky tu vybitou a myslel si, že to bude fungovat. Kluci jsou blázni. Že mě spadla na zem, ještě mě to máš taky pěkně blbě, jako to si jíždí dolů. Ty vole, zatáhneš a je to nahoře. No, kdyby si stral semka, jako každý normální člověk. No. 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 No, to je víc, ty vole. Když si to dám sem, tak, co, tak to je to na hovno. Osvětlo trošku. Ne, to je na prd. Proč? Protože, když se na to koukneš, z boku, ty jsi neměl ve škole fyziku asi, viď? Protože když takhle táhneš, tak za ty brýle to zvedáš nahoru, to přední kolo, víš? Je vidět, že ta fyzika na zvláštní fakt byla hodně slabá. Čekání nepotřebuju, že jo? Ne, v tomhle to máš pravdu, ale když třeba potřeš táhnout dopředu a máš tohleto takhle, víš, tak se ti to jakoby... Co, jo, tak zatáhneš? Tak zatáhneš a ono se to srovná, podívej, vidíš? Jsem zatáhl jenom a už je to... A dolů ještě ti to, nebo víc dolů ti to nemůže sjet, protože tady ti to drží ten blatník, víš? Tak jako ono to je vychytaný, hele. Je. Já nej blbec, ty vole. Má Jara. Má ti blbě. Jara má jinačí vehement, ty vole. Jaký máš takovou širokou páskou to chytnutý? Ty vole, dobrý. Dobře. No, pěkný. Já jsem omáčka, ty vole.
Ta kačera, vole! Ty vole, ty asi jasně jako... Asi bej zprostě. Oh, zkusím ho. Oh, ty vole! Dobrý. Koplo do zdi, ty vole. Škoda ho, ty vole. No a vidíš, ty vole, to bere jak prase. Pojď to taky zkusit, Kajo, nebo ne? Jsem to zkoušel a nevěděl. No ale jenom jestli ještě jednou nebo už jedem. Asi jedem. Jo? Ne za tebou? Já jsem chtěl natočit až do konce. Dobře, Kájo. Takhle zaparkovat to dokáže jedině Kája, ty vole. Takhle krásně mezi stromy. Ty vole, hele. To i kdybys chtěl, tak to tam takhle nedáš. Ty vole, já musím... Ups. Pěkný výjezd. Srní dá. Hezky rychle rozjet. A hodně se zavírá. Třeba udržet to rychlost. No. To poslalo mě to na tebe. Ještě jednou. Máš mě hodně rád, viď? Jo, to tady zabrzdil. Teď to bylo dobrý, co mě to líbilo.